Mám velmi oblíbenou historku, kterou už jsem od vás slyšel a myslím, že může charakterizovat situaci ve straně. Jak to bylo s tím věncem na tom Rudém náměstí? Věnec na Rudém náměstí je jako pro mě fascinující historka, která ukazuje mnohé. To je dobrá historka. Kriegel, když se v roce 49 stal náměstkem ministra zdravotnictví, jediným náměstkem, podotýkám, to kam tehdy takhle bylo uspůsobeno, ministrem zdravotnictví byl lidovec Josef Plojhar, tedy člověk, který prodal lidovou stranu v únoru 48 za výměnou za ministerský post. Taky se ho držel od roku 48 do roku 68 toho ministerského postu. Tak strana, aby to měla jako na tom ministerstvu pozichrované, tak mu dala jednoho jediného náměstka, to tedy Kriegle jako komunistu. Lékaře, konec konců, schopného organizátora. No a on se tam postupně dostává do různých jako politických trablů vlastně v té pozici. No a ty trable začínají hlavně v situaci, kdy on v roce 50 uspořádá cestu do Sovětského svazu lékařů na podzim a odjede s delegací, kterou vede on, asi 20 lékařů a specialistů na řízení zdravotnictví. No a druhý den po příjezdu, tam jsou různý peripetie, bychom tady strávili moc času, ale druhý den po příjezdu mají samozřejmě jako to klasické položení věnce u mauzolea Vladimíra Iliče Lenina na Rudém náměstí a následně mají přijetí v Kremlu u ministra zdravotnictví Sovětského svazu Smirnova. A on se ujistí, Kriegel, na ambasádě, kterou vede Karel Krajbich, zakládající člen komunistické strany u nás, tak se ujistí, že ten věnec, který tam mají položit, zařídí ambasáda a že tam teda na tu danou hodinu bude nastoupený pracovník ambasády s věncem, který ta delegace teda položí k tomu mauzoleu. No, když tam přijdou, tak tam sice je pracovník ambasády doktor Miloš Krno, což je slovenský partizán ze SNP a pobočník Vlada Klementise. A kde má věnec? A nemá věnec, který se opozdil, prostě jenom dodali pozdě. No a když Krno řekne Krieglovi, jako věnec se opozdil, přijde později, tak Kriegel v hlavě vidí, že se spozdí i to přijetí u toho ministra. No a jak je ráznej, tak prostě řekne, že to je diverze a vykáže Miloše Krna z Rudého náměstí s tím, že ho vyřve s tím, že mazej odsud hajzle. Slovenského partizána. Slovenského partizána, který jde a stěžuje si velvyslanci, teda Kriegel to pak musí žehlit. Píše kvůli tomu pak i dopis Slánskému, kterému to vysvětluje jako šéfovi aparátu. Nicméně po návratu z Moskvy je to ten moment, kdy si člověk, který měl na UVKSČ zdravotnictví na starosti, což byl jistý František Potůček, tak si zavolá celou tu delegaci na 3 dny do Poděbrad a tam s nimi projednávají, co tam všechno se v Sovětském svazu teda naučili. A poslední den toho jednání je skoro celý věnovaný této eskapádě Krieglově u toho mauzolea. A tam pracovníci ministerstva poprvé vlastně na počátku roku 51 vidí, že ústřední výbor komunistické strany si na jejich náměstka komunistu došlápne a začne ho kritizovat a začnou se přidávat mnozí. Začnou tom sypat tu kritiku na něj. To je hezký způsob. A začíná roční anabáze Krieglova na tom ministerstvu, kdy prostě jako v době nejostřejších politických procesů, kdy vlastně na konci roku 51 začne Slánský a zatýkání jsou i mnozí jiní během toho roku, tak vlastně Kriegel bojuje celý ten rok o to, aby vlastně se neocitl na stejné straně. Ale zase je tam určitá suverenita, v něm on nebojuje jako tím, že by se jako snažil zalichotit. On jim vzdoruje opravdu jako rovně a tvrdě znovu a přímo tam říká v době, kdy se zatýká, tak říká jako, kdybych udělal něco špatného, tak ať to rozhodne strana a postaví mi tam, kam patří a věřte mi, že kdyby něco špatného, tak se mnou soudruzi mazat nebudou. Jako on to přímo jako říká takhle tvrdě. Velká jistota.